Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je občanský aktivista, politický aktivista, pan Ladislav Vrábel. Pane Vrábele, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý podvečer, večer, přeju i vám, pane Kapale, i všem posluchačům. Moc vám děkuju za pozvání a jsem připravený na všechny vaše otázky. Tak v první řadě, vy si povídáme teďka zdaleka anebo zblízka. Jste tady někde v Česku anebo jste v Srbsku? Sedím na terase našeho domku v Srbsku v Bělehradu. Koukám se do lesů a do stromů a k sousedům. Takže Bělehrad, Srbsko, užívám pohodu. Jsem strašně rád, že můžu být v rádiu. Začíná mě tenhle ten formát opravdu bavit, že si člověk u toho může udělat pohodu. Je to opravdu příjemný, ano, to já to mám horší, já tady sedím ve studiu. Co jsem to chtěl říct, co mě teda zajímá osobně, a já si myslím, že naše posluchače taky. Srbsko není členem Evropské unie a není členem NATO, je to tak? A ani nebude. Ani nebude. Řeknu vám takový, prostě to jsou některé informace, které třeba jsem nikdy neřekl. Nedávno jsem byl na obědě s jednou kamarádkou, a když na chviličku, respektive byl s kamarádem, ona tam jenom seděla na chvilku a povídá, už musím běžet, musím do Bruselu. A tak si říkal, co jako bude dělat v Bruselu, že zrovna jsme se vrátili z Bruselu a ona říká, ale jedeme vyjednávat vstup Srbska do Evropské unie. A říkám, Kristovo noho, tak jsem vůbec nevěděl, že ona vyjednává za Srbsko vstup do Evropské unie. A říkám, no ale to není moc dobrý. A ona říkala, ne. Co my z toho taky velkou radost nemáme, ale předchozí vláda to dohodla, takže my musíme tam jezdit, ale ona jako vyjednavač je absolutně na té správné straně, abych tady neříkal nějaký informace, abych to někdo nechytal. Takže z mýho pohledu to je prostě tak, že Srbsko samozřejmě je na těch přístupových cestách do Evropské unie, ale myslím si, že prostě nepřipadá v úvahu, že by Srbsko nakonec vstoupilo do Evropské unie. Dokonce ty demonstrace obrovský v Bělehradu, které jsou pojmenované jako proti násilí a postupně se tam etabluje různá opozice, která to vztahuje proti Vučičovi, tak když se tam chodí naši kamarádi se tam podívat a říkám jim, jak můžete prostě jít na demonstraci proti Vučičovi, když ten Vučič vám tady chrání zemi, tak oni říkají, my mu nevěříme, my se prostě obáváme, že on prodává Srbsko globalistům, protože tady každý ví o tom, co jsou globalisti. To, co vykládám rok a půl v Čechách, tak to prostě tady ví normálně malí děti ve škole. Tady je to běžná znalost, co jsou globalisti. Říká, my mu prostě nevěříme, my se bojíme, že prodává zatím Srbsko globalistům do rukou a že s nima za peníze hraje špinavý hry. My bychom chtěli někoho, kdo by byl víc pro srbský, víc pro národní a víc pro nezávislost. Takže Srbsko, jak jste přesně řekl, není v Evropské unii a nemyslím si, že by v Evropské unii kdy vůbec jako by mělo být. Myslím, že se to nestane, že by se Srbsko dostalo do Evropské unie. A co se týče NATO, tak to asi všichni posluchači ví, vy 100% že NATO bombardovalo Srbsko v roce 99, myslím, že ano, to bylo. 99 a bylo to 78 dnů, kdy najednou prostě řekli, ale zítra bude bombardování. Mě to vyprávěla manželka, že šla po ulici a najednou slyšela z televize, že zítra bude bombardování. Svět vypadal úplně normálně a druhý den někdy v noci nad ránem začalo bombardování a začali bombardovat rafinérie, takže v Bělehradu se nedalo dýchat. Pak bombardovali státní televizi, státní rozhlas, protože řekli, že dělají propagandu, včetně zaměstnanců. To mi taky manželka vyprávěla, protože měla zrovna kamaráda, který byl u nich v baru nějak den před tím, který tam pracoval v tom rozhlasu. Takže mi vyprávěla ty příběhy. No a pak bombardovali civilní kolony, bombardovali čínskou ambasádu. Mimochodem si před týdnem čínský minister zahraničí prostřednictvím tiskového mluvčího připomněli bombardování čínské ambasády v Bělehradu a připomněli, že vůči NATO mají dluh v krvi. Bombardovali nemocnice, bombardovali dětské oddělení nemocnice v Bělehradu, včetně pacientů, doktorů. To jsou prostě hrozný věci, co udělalo NATO a Srbsko samozřejmě s tím, že ví, co je NATO, ví, co je válka, pamatuje si to, Srbové si to pamatujou, mají to v živý paměti, tak nepřipadá v úvahu, že by nějakým způsobem spolupracovali s
z organizací NATO. No, protože tu tady vnímá většina národa jako teroristickou organizaci, protože v podstatě NATO i přes to, že Rada bezpečnosti OSN byla proti tomu, aby se udělal jakýkoliv útok na Jugoslávii, a to je jediný orgán, který může kolektivně rozhodnout o něčem takovém, tak NATO v podstatě zaútočilo na suverénní zemi, a to za účelem toho, aby dosáhli nějakých politických změn. Oni to opravdu popisovali tak, že chtějí, aby odstoupil Miloševič, že to je boj proti Miloševičovu režimu, a proto, aby Albánci dostali Kosovo. Takže to je naprosto politická věc. A z mýho pohledu definice terorismu je jasná. Definice terorismu je, že pakliže je užitá síla proti civilnímu obyvatelstvu za účelem dosažení nějakých politických cílů, tak je to popisovaný jako terorismus. A proč se na to ptám? Právě proto, že Vučić, jsem četl o tom, že Vučić říkal, že právě Srbové nezapomínají, co se jim dělo při tom bombardování, při té válce strašlivé v tom 99. bylo to delší dobu, a že se na tom podíleli i státy NATO, takže on jako nepředpokládá, že by srbský lid souhlasil se vstupem jak do NATO, tak do Evropské unie. Proto se na to ptám, a překvapilo mě to, že se tam vedou ta přístupová jednání, i když samozřejmě to ještě nic neznamená, že jo? No, to je, jak jsem to vysvětlil před chviličkou, je to tak, že prostě ta předchozí vláda nějakým způsobem započala ta vyjednávání, a u nich tady v Srbsku je to stejně jako v Čechách. Prostě někteří politici jsou, řekněme, okouzlení těmi západními globalistickými strukturami a jejich bohatstvím, a čistě samozřejmě nezištně, jenom protože se jim tak strašně líbí ty globalistický bohatý struktury, tak pro ně pracují namísto toho, aby plnili svoje sliby, které dali, když přebírali mandáty a pracovali pro české občany. Takže to samozřejmě je i v Srbsku, že někteří politici pracují pro ty globalistické struktury. Mně se třeba stalo, že jsem tady byl na trhu s manželkou a koukám, že tam na stánku stojí nějaký lidi a mají tam nějak moc podezřele, moc modrý barvy a žlutých hvězdiček. Tak jsem se tam šel podívat a říkám, ale co tady děláte? Oni, no, my tady máme jako kampaň, politická strana, říkám, proč tady je všude Evropská unie vlajka? Oni říkají, no, my prostě jako to máme jako program, že aby jsme vstoupili do Evropské unie. Říkám, víte, jako o čem se tady jako bavíme? Jako víte, že Evropská unie pro vás znamená ztrátu suverenity, že to je prostě špatně, že přestanete mít možnost vytvářet svoje zákony. A oni začali se mnou tak trošku jako diskutovat a pak říkají, hele, víš co, radši běž tamhle za naším šéfem, protože ten ti to vydiskutuje líp. No, tak jsem tam šel, tam stál takový týpek s nějakou ochrankou, tak jsem si s ním začal povídat. No a říkám mu rovnou, jako proč tady děláš takovou věc, ty víš, že zrazuješ svůj vlastní jako národ, proč to děláš? A ten z té ochranky povídá, prosím tě, dávej pozor, jak s ním mluvíš, jako ten byl ve volbě prezidenta na druhém místě, tenhle člověk. Říkám, to mě jako celkem nějak jakoby nedojímá. My jsme měli v České republice zrovna nedávno prezidentskou volbu a spousta z těch kandidátů jsou mý kamarádi a měl jsem s nima rozhovory, takže to na mě nějaký velký dojem nedělá, že byl druhej. No, tak jsme se tam trošičku jakoby chytli, byl jsem na něj i trošičku ostřejší. Nakonec teda mi řekl, že se mnou ztrácí čas, že musí pokračovat v kampani, takže jsme se rozloučili. Manželka to natočila, to video. Jsem svědomý, jestli to ještě někdy nebude někde tady v Srbsku ven, neuděláme ještě nějaký politický bordel tady v Srbsku. Proto já jsem se ptal, kde jste, právě protože vím, už mi to připomínali naši posluchači, že máte 3. srpna, dneska máme 31. července, takže 3. srpna, že máte ten opět soud první instance, protože v tom odvolacím soudě na městském soudu vám to zaplať pábů, ten soud schodil ten rozsudek ze stolu. Tak proto se ptám, jestli se přijedete do Česka podívat na ten soud, anebo jestli to budete v nepřítomnosti.
Pane Kapale, požádal jsem soudce Svrčka, to je ten z toho prvního soudu, z toho prvoinstančního, aby provedl ten soud v mojí nepřítomnosti, protože u soudu už jsem byl, byl jsem tam dvakrát u toho prvního, u té první instance. Moje obhajoba trvala, myslím, že tak dohromady asi 2 hodiny, možná víc než 2 hodiny. Myslím, že byla poměrně obsáhlá ta obhajoba, že jsem to rozebral ze všech stran. Myslím, že byla i nějaká písemná obhajoba. V rámci toho jsem podal i nějaká trestní oznámení na premiéra Petra Fialu, na náčelníka generálního štábu Karla Řehku a na další lidi. Takže myslím, že je to moje obhajoba, že už jsem tam řekl úplně všechno, co jsem mohl. Jsem rád a překvapený, že ten odvolací soud prostě ten rozsudek zrušil, ten prvoinstanční rozsudek zrušil v plný šíři. Nečekal jsem to, čekal jsem, že prostě budu odsouzený, že prostě to český soudnictví je úplně jako ztracený. Překvapilo mě to, nevím, co se stalo, jestli opravdu máme ještě nějaký soudce, který soudí na základě zákona a svědomí. Opravdu jsem tím překvapený. Když jsem se taky potom díval, co to je za soudce, který byl předseda Senátu, tak je to poměrně známý jméno, zapletený do zajímavých kauz, takže, nebo který jsou zajímavý kauzy. Takže co v tom je, nevím, že to zrušil a napsal v zásadě velmi dobrý rozsudek, jestli prostě máme nějaké nezávislé soudce, nebo jestli prostě režim rozhodl nějak jinak, tomu fakt nerozumím, ale v každém případě pravda je ta, že ten odvolací rozsudek je dobrý, že tam prostě ten soudce řekl, že vlastně vůbec se neprokázalo, že by byla naplněná skutková podstata šíření poplašné zprávy, že se vůbec neprokázalo, že by šlo o nějakou poplašnou zprávu, že se vůbec neprokázalo, že by ta zpráva, co jsem řekl, byla nepravdivá, že vůbec se neprokázal můj úmysl někoho poškodit a tak dál, takže vlastně jakoby zrušil ten rozsudek v celém rozsahu a vrátil to tomu prvoinstančnímu k soudu, aby to zpracoval celý znova. No a my uvidíme, jako co s tím jakoby bude dělat teď státní zástupce a soudce Svrček, budou se pokoušet asi vymyslet nějakými jinými slovy, popsat to samý, ale prostě pravda je taková, že prostě tam ten trestný čin není. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Jsem na to samozřejmě. Já bych vám přál, aby vám to dobře dopadlo na rozdíl od nás, protože my jsme taky nebyl prokázaný trestný čin, tam ten zásadní, ten úmysl tam nebyl, no co už jsme se o tom tady bavili mockrát, jenomže na rozdíl od vás, tak u nás tam byl jasný příkaz, že musíme být odsouzeni a bylo to vidět na tom odvolacím soudu, jak se ty předsedkyni toho soudu a těm přísednícím soudcům, jak se jim ten rozsudek příčí, jakým to je nepříjemné. Nicméně zřejmě tady u nás se jednalo o něco jiného. Tady jsme museli být odsouzeni, no takže jsme odsouzeni. A uvidíme, jak to bude vypadat toho dovolávání. Samozřejmě bude to stát zase spoustu peněz, ale my se nechceme vzdávat. Tak, takže to je tohle. Přál bych vám, aby vám to dobře dopadlo. Není to příjemný žít s tím odsouzením, protože jak mám já osobní zkušenost, tak oni si můžou vymyslet cokoliv na ten paragraf 405, cokoliv, a můžou mi na krk hodit jakýkoliv trestný čin, no a půjdu do báně. Jo, takže víte, co, to je hrozná věc, pane Kapele, samozřejmě mě to překvapuje, že zrušil ten soud, tenhle ten rozsudek. Nevím, co v tom je, jestli je v tom to, že jsem byl v tom Evropském parlamentu a že prostě se tam za nás postavili ty evropský poslanci, jestli prostě ten režim vycouval kvůli tomu, že jsem v Evropském parlamentu vyprávěl, jak se u nás odsuzuje, zavírá, zatýká za politický názory, nebo co v tom je, prostě proč se tohle stalo, ale stalo se to, že to zrušil, ale ten váš případ, to je katastrofa, to je strašná věc. To je prostě potřeba, abyste šli až do Evropského soudu, aby jsme se na to poskládali, protože jak my jsme se už bavili kdysi o tom, že existuje ten rozsudek švýcarský, toho švýcarského občana Kurda, který prostě taky vyhrál u Evropského soudu, ten lze aplikovat, ten judikát na váš případ určitě. Bylo by potřeba, abyste to prostě vyhráli, to není možné. Ale řeknu vám ještě zajímavost, dneska moje manželka mluvila s kamarádem, s Mecem Pásvigem, možná si ho budete pamatovat z Václavského náměstí, to je bankéř, který kdysi pracoval pro Barclays a pro Světovou banku a prostě jakoby kapacita bankéř.
a později zjistil, co vlastně ty globalisti jsou zač, tak se dal na dráhu úplně opačnou a vystupoval na naší demonstraci na Václavském náměstí, myslím, že 28.9. Já si na to pamatuju. No, to je geniální člověk tohleto, on právě ten mě oslovil ve Vídni na jedné mezinárodní konferenci tím, že on vysvětloval, jak změnit daňový systém a od té doby prostě jsem to zaradil do té naší změny systému, protože on vlastně mě, on mě osvítil tou myšlenkou, to prostě to bylo opravdu jak světlo na konci tunelu, když jsem to slyšel, to bylo první, co jsem slyšel, co mi připadalo jako reální řešení. Tou myšlenkou zrušit daňový systém takový, jaký je, a nastolit daň z převodu finančních prostředků na účtě. Jo, to je prostě tak geniální, jednoduchý řešení, který by dalo lidem peníze obyčejným a těm globalistům by je sebralo. To by prostě začalo to, co se děje tady ty poslední dekády, že se odčerpávají peníze ze zdola nahoru, tak by to otočilo ten směr, to je geniální věc. No ale proč o tom mluvím? Protože Mac řeší teď nějakou věc v Srbsku, má tady prostě něco, to je soukromá věc, s bankama tady řešíme pro něj a stěžoval si, že mu taky hrozí 10 let, že, no, že se snaží ho navlíknout za špionážní služby, jak se tomu říká, za špionáž. Jo, a poslal prostě dva paragrafy z dánského zákona, který zkouší na ní aplikovat, tak jsme to dneska řešili s manželkou, že prostě tady nám vlastně to nejtvrdší, co jsme viděli u Pavla Hejátka a u toho pana, teď si nepamatuju, jak se jmenuje ten pravoslavný kněz, který... Hadrava. Jo, pan Hadraba, s kým jsem taky nějak trošku komunikoval, tak ty, pokud se nemýlím, tak těm právě, ty právě soudí za takovýhle věci, jako za špionáž, nebo něco takového. Ne, za podporu terorismu. A podporu terorismu, Kristovo, no. Ano. Ten Tomáš Čermák, chudák. Za to, že bychom měli jít a vytáhnout za rypáky z poslanecký sněmovny název do řeky a za tomu dali podporu terorismu Pirapu. To je neuvěřitelný, je to neuvěřitelný. Přesně. Jo. Tak a přitom za daleko horší slova toho řepolického prasáka, starostu, tak prohlásili, že to není trestný čin. A řekl to ještě horší. Ale proč jsem se s váma chtěl bavit? Pane Vrábele, vy jste byl v Evropském parlamentu, když se tam projednával ten návrh. Podle mýho názoru to je jeden z nejstrašnějších návrhů proti lidem a to je ten návrh WHO, té Světové zdravotnické organizace, která v podstatě alternuje mocenskou základnu těch globalistů. Jestli byste o tom, co se tam dělo a o tom, co na nás chystají, něco povědět. Protože ono se to tají, ono se to tutlá. Všichni o tom hovoří, ale já jsem se ptal poslanců našich a oni interpelovali, nedostalo se jim k tomu, že to je v režimu utajení, že to ještě nedostali. Takže ono se o tom hovoří, něco už se profláklo, ale... Co jste tam zjistil v tom Evropském parlamentu, když se o tom hovořilo? Tak ono je to, pane Kapale, maličko jinak. Hned to objasním. My jsme byli do Evropského parlamentu pozvaní od skupiny poslanců Evropského parlamentu. Asi 9 poslanců zatím stojí tak nějak. Některý neoficiálně, potom ještě další, včetně těch nejznámějších jmen. Prostě v Evropském parlamentu existuje taková skupina, který jsou, řekněme, poslanců, kteří jsou proti globalismu. A potom existuje skupina lidí, která se dohodla, že využije takzvaného institutu Evropské občanské iniciativy a ta je vlastně jakoby uzákoněná Lisabonskou smlouvou. A je to takové jakési referendum, které umožňuje občanům Evropské unie, aby požadovali po Evropské unii přijetí nějakých opatření, které nejsou ošetřené již stávajícími předpisy. A s touhleto myšlenkou přišla moje kamarádka Justina Walker, tu taky můžete znát z Václavského náměstí, protože taky byla na Václavském náměstí, vystupovala. Ona je původem Polka, která žije v Británii a dělala demonstrace velké na Trafalgar Square v Londýně, měla 50 tisíc lidí. A tato kamarádka, jak si tak prostě povídáme, ona zrovna soukromě se stěhovala, prodala nemovitost, stěhovala se, řešila různý věci a pak jednoho dne mi volá a říká, ale co kdybychom udělali tadyhle to,
co si o tom myslíš, tak jsme to začali dojednávat a dojednávali jsme to, respektive ona to dojednávala i s tou skupinou evropských poslanců. A my jsme potom vlastně jeli do Evropského parlamentu a je to první evropská občanská iniciativa, která vlastně, protože těch evropských iniciativ proběhlo několik, ale tohle je první občanská iniciativa, která byla vyhlášena na půdě Evropského parlamentu, který se dostalo takovýhle, jakoby, řekněme, úrovně, že se mohla vyhlásit na takovýhle platformě a rovnou je podpořena některými poslanci Evropského parlamentu. Takže třeba tu schůzi organizoval Mislav Kolakušić, který je chorvatským poslancem. Velmi silně tu iniciativu podpořila Kristine Andersen z AfD z Německé, která teda mimochodem také byla na Václavském náměstí, jestli si vzpomínáte, podpořit naše demonstrace. A pak tam byl pan Tereš z Rumunska, Sinčič taky z Chorvatska, Madame Joron z Francie a další. A v podstatě to, co se odehrálo toho 4. července v Den nezávislosti v Americe, tak co se odehrálo v Evropském parlamentu, když jsme tam byli, tak je to, že jsme vyhlásili začátek téhleté evropské občanské iniciativy za podpory poslanců Evropského parlamentu. To je to, co se ve skutečnosti stalo. Takže to, proč jsem tam byl, je proto, že my jsme tam byli vlastně jakoby ve velkém počtu. Přijeli tam lidi z celého světa. Přijel třeba Andrew Bridgen, poslanec britský, který přemluvil Borise Johnsona, jak potom nám vyprávěl u večeře, tak který má mimochodem také srbskou manželku, takže k sobě máme blízko, který přemluvil Borise Johnsona k Brexitu. Nebo přiletěl z Rakouska, přiletěl jeden poslanec. Přijeli novináři zajímaví z Británie a ty přijeli vlakem, ale přiletěli ze Spojených států taky novináři, z Kanady přiletěla rodina pastora, a sakra, teď si nespomínám, jak se jmenuje. No, za chviličku si vzpomenu, to je ten pastor, který když v Kanadě byly ty protesty trackerů, tak on v podstatě nechal otevřený kostel pro modlitbu a policie ho vlekla do vězení, zavřeli ho asi na 51 dnů, teďkon 10. myslím srpna by měl mít soud, tak přiletěl jeho syn, jeho manželka, protože on má zákaz vycestovat z Kanady a hrozí mu taky asi 12 let. Takže ty přiletěl z Jihoafrické republiky, přiletěl kamarád, který tam zakládal organizaci Panda, to je organizace, která už proti covidových opatřeních prostě pomáhala tam v Africe různým lidem. Přiletěli z Irska Melissa Kami, která je taky prostě známá taková influencerka a s ní parta lidí, kteří dělali pomoc za covidu a kteří do dneška prostě pracují tadyhle na tom poli. A další lidi, plus ještě krom těch, co jsem mluvil, tak si samozřejmě nespomínám na všechny, ale samozřejmě pak tam bylo těch 7 lidí z té naší iniciativy, takže to je to, co se tam odehrálo a z těch lidí z té naší iniciativy, to jsou taky, jak už jsem řekl, Kristi a Justina Walker, která vlastně s kým přišla s tou myšlenkou, ale potom třeba Matias Desmet, o kterém jsem tady mluvil určitě naposledy, když jsem byl u vás v rozhovoru, to je belgický psycholog, sociolog a statistik, který vlastně za covidu přišel první s tím, že to, co se odehrává, je takzvaný syndrom mass formation, to znamená, že se formuje totalitní systém a to je člověk, který to vysvětloval u Tuckera Carlsona na Fox News a nebo u Russella Branda a u takovýchhle kapacit, že to je opravdu jako světová osobnost a další zajímavý lidi. No a to, co vlastně jakoby ta iniciativa má za cíl je, abychom řekli Evropské unii, podívejte se, tady je něco špatně z WHO a my od vás chceme, abyste přijali takové opatření, aby se tohle špatně nedělo. A budeme sbírat 1 000 000 podpisů po celé Evropě a budeme samozřejmě z toho dělat mediální věc, aby se o tom mluvilo, aby se o tom vědělo, aby se prostě roz,
poutala ta diskuze o WHO, co vlastně WHO dělá, tak to jsou ty dva cíle. Jeden ten cíl je, aby jsme uložili my jako občani Evropské unie, aby přijala opatření, aby zastavila ty věci, které dělá WHO. A druhá věc je, aby se vůbec o tom veřejně mluvilo. Takže to jsou ty cíle té občanské iniciativy a proto jsem byl v Evropském parlamentu. A ještě jste se ptal na to, co dělá WHO vlastně, tak vezmu to, abych neunavoval nějakým dlouhým povídáním. Pane Hrabele, než se rozpovídáte o tom WHO, velmi důležitá věc, já se omluvám, že se vám do toho skočil, není to mým zvykem, ale kde se můžou naši posluchači připojit své podpisy k té iniciativě, kterou jste tam vyhlásili? Existuje na to nějaké stránky, nebo kde se můžeme přihlásit, že já bych to taky podpořil podpisem? To jsem si určitě jistý, že to podpoříte a i všichni posluchači, to bude prostě obrovská věc, ale ten sběr podpisů ještě nezačal. Ta občanská iniciativa, to je proces. A ten proces má 10 stádií. To první stádium je, to je to, co my jsme udělali v podstatě teďkon, že jsme se sešli, 7 občanů z Evropské unie, to je Matthias Desmet, ten profesor Justina Volker, potom jsou tam dva lékaři, jeden z Vídně, jeden z Bulharska, potom je tam Alexander Chris, kterýho možná jste mohli zaznamenat, který stojí za frankfurtskou výzvou proti WHO právníků z Frankfurtu, tak ten je taky jeden z těch nás 7, pak je tam naše kamarádka z Portugalska, občanská aktivistka Vicky, a myslím, že tím jsem to vyjmenoval asi celý tu sedmičku naší. Takže my jsme nejdřív museli se dát dohromady jako 7 občanů, to jsme udělali, potom jsme museli podat nějakých 1000 znaků textu, co vlastně chceme. A to jsme poslali Evropské komisi. A Evropská komise má teďkon 2 měsíce na to, aby nám řekla, jestli nám umožní zahájit ten proces sbírání podpisů, anebo s nimi budeme vyjednávat na upřesnění toho, jakým způsobem jsme pojmenovali to, co vlastně chceme. Tam se může samozřejmě stát, že oni budou se snažit, aby se nám nepodařila ta občanská iniciativa, protože už uspořádat tu konferenci na půdě Evropského parlamentu, tak když jsem se o tom bavil s Myslavem Kolakusičem, tak on mi říkal, že v podstatě on má tým na to, aby mu tohleto dělal. A když zadal svýmu týmu, aby prostě uspořádali tu konferenci z jeho budžetu jako evropského poslance, tak mu řekli, první volný termín máme v listopadu. Takže on musel opravdu jít přes jména, která nemůžu říct, ale která každý zná, přes opravdu jako ty nejznámější poslance Evropského parlamentu, aby protlačil to, že se vlastně jakoby mohlo tohle z toho uspořádat, takže to byly velké tlaky a museli jsme to poposouvat. Proto jsme to taky drželi v utajení. No a teďkon vlastně my jsme v tom stádiu, že budeme vyjednávat s tou Evropskou unií, co ona nám nechá, aby my jsme vlastně měli jako součást toho, té akce, té občanské iniciativy. Takže my jsme jim odeslali to, co chceme, a teď čekáme na jejich odpověď. V okamžiku, kdy to bude potvrzené, že můžeme začít sbírat podpisy, tak potom budeme sbírat podpisy, a v okamžiku, kdy nazbíráme 1 000 000 podpisů, což asi bude to nejmenší, ale v okamžiku, kdy potom nazbíráme těch 1 000 000 podpisů, tak oni se tím musí zabývat. To znamená, to, co my potřebujeme, je dobře vykomunikovat to, co chceme. My to máme rozdělený do 3 částí a jakmile vykomunikujeme to, co chceme, a oni nám to potvrdí, doufejme, že prostě se k tomu dostaneme, aby to potvrdili, aby nám to umožnili, tak potom z toho uděláme samozřejmě mediální kampaň, aby se o tom vědělo všude, a budeme sbírat podpisy veřejně na ulicích a budeme chtít, aby se mluvilo o tom, co vlastně WHO všechno dělá a je, protože to je tím smyslem evropské občanské iniciativy. Zbudit zájem o to téma, aby se o tom začalo mluvit. Protože jedině, když se o tom bude hodně mluvit, tak potom my můžeme zase tlačit na Evropskou unii, aby přijala skutečně ta opatření, která my chceme. Protože to prostě bez podpory široké veřejnosti to samozřejmě ty globalisti neudělají, že by nějaké ústupky udělali. Tak to jsem právě potřeboval vědět, nejenom kvůli sobě, ale kvůli našim posluchačům. A teď si můžu poprosit, pokračujte, co ta WHO je. Podle mého názoru to je jedna z nejhorších organizací, která působí celosvětově. Je to plně v režii takových lidí, jako je Bill Gates a podobných.
A to, co na nás chystá, tak mi se to teda vůbec nelíbí a myslím si, že by se to nemělo líbit nikomu. Takže prosím, co na nás chystají? OK, WHO je v podstatě organizace, která je globalistická pod OSN. A je to organizace, která, řekněme, funguje tak, že ministři zdravotnictví těch zemí jsou jako nějaké široké plénum. Je to organizace, která je, řekněme, mohla by být i vnímaná jako, že má něco společného s demokracií. Mohla by být, kdyby fungovala dobře. Ale to, co se děje v Světové zdravotnické organizaci, jsou věci, které jsou úplně nepochopitelné. A teď, nebo nepochopitelné, pro mě pochopitelné jsou, protože říkám už dlouho, že tady existuje jakási skupina globalistů, protože globalista dneska může být kdekdo a ten každý, kdo je pro ty globalistické agendy, může být považovaný za globalistu. Ale řekněme, že globalismus je jako nějaká ideologie, tak jako třeba komunismus byla ideologie v tom minulém režimu u nás v České republice a ta ideologie je zneužitá. Jo, jako komunismus byl od slova komunita, byla vlastně ideologie, která by měla lidi združovat v komunitách a udržovat komunitní život, tak byla zneužitá na té úrovni státu a byl z toho vytvořený, řekněme, takový zločinecký syndikát, kde ty zločinci, kteří si usurpovali moc, vlastně vůbec nedělali komunismus, tak jak je ideologicky popsaný, ale zneužili tu ideologii k tomu, aby mohli řídit stát a aby mohli tu moc a peníze přesouvat tam, kam potřebují. A stejným způsobem se vždycky objevují zločinci, kteří se přisejí k nějakému systému a řeknou, to je tenhle ten izmus, to je tenhle ten systém, a snaží se usurpovat tu moc a peníze. A to samé vidím v rámci toho globalismu. Taky vidím, že prostě v rámci globalismu je tady nějaká síť zločinců, kteří prostě vzali ten globalismus, tu ideologii globalismu, jako nástroj moci a přesouvání peněz. Takže když se dneska podíváme, že vyhazujeme třeba vakcíny za 900 milionů měsíčně do záchodu, které v podstatě nemají takovou hodnotu jako 900 milionů, už tak jsou strašně předražený a ještě k tomu je vyhazujeme do záchodu, je lijeme v podstatě, samozřejmě přenesený, oni to musí likvidovat ještě za nějaký drahý peníze, aby to bylo likvidovaný tak, jak se to má likvidovat. A protože to nikdo nechce a nepotřebuje, ale my jsme se smluvně zavázali a my to platíme. My lidi to platíme. 900 milionů každý měsíc. To je přes miliardu každý rok. Ne přes miliardu, ale 900 milionů, tak to je 10 miliard za rok. To je strašný peníze. A tyhle si peníze někdo dostane. To není tak, že ty se prostě utratili za něco a nikdo z nich nemá zisk. Ne, z těch peněz někdo má zisk. Ty peníze někdo dostává do kapsy. A vemte si, že to je z každé země na světě. Každá země podepsala tyhle ty smlouvy ohledně těch vakcín a tyhle ty brutální obrovský peníze za nějaký roztok, který se vyrábí samozřejmě ve velkým, jako všechno se dneska vyrábí ve velkým za nízký položky, tak tyhle ty ohromné peníze jdou někomu do kapsy. A to je to, o čem mluvím. To je prostě to, že někdo vezme ten systém, nasaje se na něj jako mafie, jako zločinecká organizace a začne ho zneužívat k tomu, aby sám sebe obohatil. Protože celý většina světa je dneska zkorumpovaná a policie řeší pana Kapala namísto toho, aby řešila takovouhle korupci, tak řeší to, že pan Kapal si dovolil spekulovat o historii a snaží se spíš vytvářet strach lidem, aby se báli mluvit, než aby řešili zločin. A dělají to kvůli tomu, aby se neřešil ten zločin, tak zavírají lidem ústa. To je ten důvod. To je i v České republice. Tak prostě i na té globalistické úrovni prostě nikdo neřeší tyhle ty věci, tenhle ten organizovaný zločin. A WHO má tenhle ten problém také, protože WHO třeba, pěk vám řeknu jenom, vy jste tady připomněl Billa Gatese a zrovna o Billu Gatesovi jsem mluvil v Evropském parlamentu a když jsem říkal, že Bill Gates je v podstatě stejný týpek jako já, nebo jako tady vy, nebo jako mý kolegové, tak první, co bylo, že mý kolegové říkali, no to ne, tam se začali ozývat, sice potichu, ale ozývat, tak jsme se začali smát, protože jsem to nemyslel, takže jsme všichni stejní, ale říkal jsem před zákonem. On je před zákonem stejný člověk, jako jsme my.
to není možný, že by prostě pro něj platila jiná pravidla, než platí pro nás, protože zákon a právní stát a zákon jako takový je udělaný proto, aby platila pravidla pro každého stejně. To je rozdíl mezi mafií a mezi právním státem, je jenom jeden. V mafii platí pravidla jinak pro členy toho organizovaného zločinu, pro ty lidi, kteří políbili prsten, a v právním státě fungují pravidla pro každého stejně. Jinak tam není skoro žádný rozdíl, protože i stát má svoje ozbrojené složky a vymáhá po vás poplatky za to, že můžete podnikat a tak dál, ale v právním státu by měly platit pravidla pro každého stejně. A s tím Billem Gatesem, když jsem o tom mluvil, tak jsem právě připomínal, že by pro něj měla platit stejná pravidla, a v rámci WHO neplatí, protože v rámci WHO existují dvě důležité agendy pro nás. Jedna ta agenda, abych to nepřekombinoval, aby to bylo ještě pochopitelné. Jedna agenda začala v roce 2005 a to je to, že Světová zdravotnická organizace vytvořila zdravotnickou dokumentaci, takový zdravotnický právo, který bylo implementovaný na základě smluv do všech těch 194 zemí, včetně České republiky. To zdravotnický právo je součástí našeho práva právě na základě článku 10a naší ústavy, kde se říká, že ty mezinárodní smlouvy jsou nadřazené našemu právu. Takže to je jedna věc. Od roku 2005 existuje tohleto právo zdravotnické, které se stalo součástí našeho práva. A druhá věc, to, o čem jste mluvil vy, pravděpodobně je pandemická smlouva, která má začít platit v červnu roku 2024. A to jsou dvě zásadní agendy a dva výbory, které na tomhle tom pracují. A tyhle dva výbory se potkávají. Třeba minulý týden měli společnou schůzku. A tadyhle jednání těch výborů se právě třeba neúčastní veřejnost. To jsou neveřejné, když už jsou veřejné, někdy jsou veřejné, tak zase nevidíme ani, kdo tam je. Třeba mně se podařilo minulý týden, když probíhal tadyhle ta společná schůzka, tak jedna kamarádka se jí podařilo vyblejsknout tam, že tam sedí někdo za Českou republiku. A zveřejnil jsem to na svém Facebooku, jestli někdo zná tu paní, kdo to tam vyřizuje za Českou republiku, nikdo ji nezná. No, takže oni někdy jsou veřejní, někdy jsou neveřejní, většinou jsou neveřejní, ale krom toho, že jsou ty jakoby jednání, které jsou veřejné, kde se vždycky to zahájí a ukončí, tak mezi tím probíhají jednání, které jsou neveřejné. Tak je to přesně zahájení a ukončení, ten výsledek většinou bývá veřejný a ta jednání mezi tím bývají neveřejná. A ta neveřejná jednání, tam ale má přístup třeba právě Bill Gates, protože podle pravidel WHO mají přístup na ta neveřejná jednání takzvané shareholders, jako zúčastněné nebo osoby s vlivem, osoby, které mají zájem zákonný nějaký na tom, aby se účastnili těchto jednání. A to je třeba nadace Melindy a Billa Gatese, anebo třeba taková organizace jako Maltéský kříž, což jsem říkal, to může být zajímavý pro různé lidi, kteří se zabývají těmi konspiracemi víc do hloubky. A tyhle ty právnické osoby, které jsou zároveň sponzory, tak mají přístup na ta vyjednávání, ale u toho Billa Gatese je to o to pikantnější, že on právě třeba taky stojí za vývojem softwaru, který má predikovat pandemie, který má vyhodnocovat ty pandemie, který má navrhovat opatření, jaká mají být přijatá a tak dále. To znamená, on je tam absolutně ve střetu zájmu, z mého pohledu tam je absolutně ve střetu zájmu, protože on se účastní manželka mi tady ukazuje poznámku, že shareholder jsou majitelé akcí, ale právě v případě WHO se nejedná o majitele akcí, ale z osoby s takzvaným significant influence, tak je to popsaný, a to jsou osoby, které mají zásadní vliv na fungování té právnické osoby. Nechci úplně do toho zabíhat, prostě tam mají přístup tyhle ty právnické osoby. A když vlastně tyhle ty osoby se účastní těch neveřejných jednání, tak oni ovlivňují, co se dojedná, a zároveň potom ale čerpají z toho, nebo můžou mít podíl na zisku, nebo jejich společnosti můžou mít podíl na zisku na základě toho, co se tam dojedná. A to je střet zájmu, a to je jedna z těch věcí, které my právě proti kterým bojujeme. Jedna z těch věcí, není to jediná věc, ale jedna z těch věcí.
A jenom, abych vám nastínil, jakým způsobem funguje ta naše nesuverenita, protože když jsem před rokem a čtvrt napsal plán Česká republika na prvním místě, tak tím ústředním bodem plánu Česká republika na prvním místě je dosáhnout suverenity naší země. Protože my jsme se vzdali naší suverenity, a to i tím, že jsme přijali třeba do naší ústavy ten článek 10a, který říká, že mezinárodní smlouvy jsou nadřazené našemu právu. A v roce 2005 my jsme podepsali tu zdravotnickou dokumentaci z WHO, no ale to není celé, protože tyhle smlouvy, které se staly naším právem, mají 307 dodatků. A každý z těch dodatků v okamžiku, kdy se podepíše, tak nabyde za nějakou dobu právní moci. Jedním z těch dodatků byla snížená ta doba z 18 měsíců na 6. A v okamžiku, kdy nabyde právní moci ten dodatek, tak se stává automaticky součástí našeho práva. A nikdo z nás, prostě normálních lidí, vůbec neví, co je v těch dodatcích. To neratifikuje parlament, to neschvalují poslanci, senátoři, prezident. To jde úplně mimo ně. To prostě někdo, kdo vyjednává za Českou republiku, to podepíše a tím se to stane součástí našeho práva. Takýmhle způsobem. Hrozné, ale. A těch dodatků je 307, ano. To je hrozné. A to se ještě nebavíme o té pandemické smlouvě, protože ta pandemická smlouva to začne platit až v roce 2024. Když jsem si v Evropském parlamentu o tom bavil s Katkou Konečnou, tak ona říkala, že interpelovala Evropskou komisi i bude interpelovat, teda, že dávala požadavek nebo dotaz na Evropskou komisi a bude interpelovat ministra zdravotnictví, jestli bude ta pandemická smlouva ratifikována naším parlamentem. A to je věc, kterou my řešíme i mezinárodně, že zatím se to tváří, že možná bude ratifikovaná parlamentem, možná, že ne. Většina lidí je vůči tomu skeptická. Ale to není právě jenom ta pandemická smlouva, jo? Protože my dneska říkáme pandemická smlouva hrozná, špatný, prostě ty věci v pandemické smlouvě se dojednávají, ty můžou absolutně okleštit naše svobody, ale my tady máme 307 dodatků, které byly přijaté, aniž bychom si toho všimli. A Česká republika na jaře, jsem o tom mluvil, Česká republika na jaře podávala za ty země na tom setkání, myslím, že to bylo, nevím, nepamatuju si přesně, v březnu, tak nějak, tak se podávalo 17 dodatků a podávala je Česká republika, jo, jako v čele. Česká republika je v tomhle tom velmi aktivní. A zdravotnická organizace mluví nejenom o tom, že by měli přebírat tu agendu vlastně pandemie, to znamená, že oni by měli kontrolovat, co se ve světě děje a vyhlašovat pandemie. Jo, to je zajímavá věc, vyhlašovat pandemie. Ale v okamžiku, kdy vyhlásí tu pandemii, tak by taky potom na základě těch dokumentací měli mít tu autoritu, aby shromažďovali data o tom, co se kde děje, aby ta data vyhodnocovali a aby navrhovali opatření proti pandemiím. Ale ta opatření by měla být právně závazná pro těch 194 zemí. Takže když jsme tady měli ty v rámci ministra zdravotnictví, který tady vyhlašoval, že nesmíme vyjít víc než 500 metrů od domu, že nesmíme venčit psa, nebo že nesmíme přejíždět hranice okresu, nebo že nemůžeme, počkejte, že nemůžeme, co to tam bylo, po desátý chodit ven a takové věci. No tak tyhle ty věci, jestli si dobře vzpomínáte, tak když to ministr zdravotnictví vylašoval, tak taky občas se tam proslechlo, že ví, že mu to ten soud zruší, že to je protiústavní, no ale že to stejně udělá, že to nějakou dobu bude platit, což je prostě neuvěřitelný a nemyslitelný, ale je to tak. No a tak si vemte, že už to nebude dělat ten ministr, ale bude to dělat někde tamhle pan Tedros v Ženevě a bude to platit pro 194 zemí a bude to pro ně právně závazní automaticky, kdy to vyhlásí. A teď třeba v rámci toho minulý týden, jak byla ta schůze těch dvou výborů, které pracují, jeden na té pandemické smlouvě a druhý na těch dodatcích, tak Francouzi říkali, hele, ale kdo bude ukončovat tu pandemii, protože vy tam máte v té pandemické smlouvě napsáno, že Tedros jako ředitel WHO bude mít tu autoritu, že vyhlásí pandemii, ale nikde tam vůbec není popsaný proces, jakým způsobem skončí ta pandemie.
jestli to bude taky ředitel WHO, tak tady máme vlastně nového diktátora světa. Který prostě se rozhodne, diktátora světa. Že teď je na světě pandemie a rozhodne se, kdy bude ta pandemie končit. Takže a samozřejmě všechny ty věci s tím spojený. A další věc, Světová zdravotnická organizace, krom toho, že chce řešit všechny ty věci ohledně pandemie, právně závazný, vymahatelný po České republice na základě těch smluv a naší ústavy, no tak si vemte, že oni taky mluví o potřebě chránit se před dezinformacemi. A když se podíváte, když byste si vygooglili jméno Ladislav Rábel, tak určitě prostě prvních 30 článků, který tam najdete ze všech médií, tak tam bude napsáno ne pan Ladislav Rábel, nebo občanský aktivista, nebo cokoliv, ale bude tam napsáno dezinformátor Vrábel. Dezinformátor, to je titul, kterým mě otitulovala média před několika měsíci, možná tak půl roku zpátky, a od té doby prostě před moje jméno vždycky jde tenhle titul dezinformátor. A předpokládám, že to dělají proto, aby až budou ty zákony proti dezinformacím, které už se připravují, tak aby bylo možné říct, no ale tak to my všichni víme, Vrábel to je dezinformátor, to už tady 3/4 roku nebo jak dlouho média pořád jakoby vtloukají lidem do hlavy, aby to lidem potom nepřišlo divný, že budou moct třeba Vrábela zavřít. Jo, protože vidíme, jak se ta společnost mění, jak spousta těch zoufalců sfanatizovaných už dneska říká, je nezavřete, jak si to zaslouží a tak dál. No, takže WHO si taky snaží usurpovat tu moc, aby bojovalo proti dezinformacím, protože oni to odůvodňují tím, že když třeba by někdo dezinformoval ohledně očkování nebo ohledně zdravotnictví, tak by ohrožoval obyvatelstvo a aby oni zabránili ohrožování obyvatelstvu v rámci zdravotnictví, no tak chtějí bojovat proti dezinformacím. To znamená, my tady máme absolutní riziko, že tady bude jeden člověk na světě fungovat jako diktátor pro 194 zemí, že bude vyhlašovat pandemie a končit pandemie, protože samozřejmě, jakmile se vyhlásí pandemie, tak se jede úplně v jiném režimu a viděli jsme to během covidu, že se může udělat cokoliv, zakázat víc baráků. A dokonce, když se podíváme na Čínu, jestli jste náhodou viděli, jestli neviděli, doporučuji se podívat, co se dělo v Šanghaji, prostě ke konci, myslím, že to bylo po olympiádě až, jak tam ty lidi zavřeli v panelákách, v těch mrakodrapech, zadrátovali a ty lidi v noci řvali, prostě to bylo prostě asi nejhorší, co jsem kdy viděl, kromě hororu, jako z reálného života to bylo to nejhorší, jak lidi řvou zoufalstvím a skáčou z oken, radši než aby prostě umírali pomalu hladem v těch barákách zavřený. Ty hromadný sebevraždy, to bylo to nejhorší, co jsem asi viděl, nebo ty obrovský kempy z těch železných budek, těch, jak se tomu říká, tam, jak tam bydlí takhle ty stavebníci, takový ty unibuňky nebo tak, kam zavírali děti a rodiče nemohli vidět ty děti v rámci té nulové tolerance covidu. To, co se dělo v Číně, to prostě to je brutalita hrozná. No a my jako dobře víme, jakým způsobem pan Tedros nebo pan Klaus Schwab třeba na Světovém ekonomickém fóru, když hostí Tedrose i představitele Číny, jakým způsobem vychvaluje ten čínský přístup k řekněme těm pandemickým opatřením. Jo, takže nám tady opravdu hrozí, že se moci v rámci pandemie hrozí, to je skoro 100%, že to tak bude, že se chopí moci Světová zdravotnická organizace, kde podle pandemické smlouvy bude jeden člověk vyhlašovat pandemii, to znamená ředitel, ten ji vyhlásí na základě té pandemické smlouvy, ale i těch zdravotnických, i té zdravotnické dokumentace a jejich dodatků. Prostě budou řídit tu pandemii a budou nařizovat, jakým způsobem budou probíhat ta opatření. A teď tady nechci prostě strašit, protože všichni dobře víme, pamatujeme si, co v tom covidu nám dělali, jakým způsobem postupovala policie a řekněme, Česká republika byla jeden z těch benevolentnějších států, ještě mnohem lepší, na tom bylo Srbsko, ale Česká republika pořád byla jeden z těch benevolentnějších států, protože my jsme s manželkou v covidu cestovali hodně
a protože máme tu výhodu, že za prvé umíme falšovat dokumenty a za druhé, to jsem neřekl. Ne, my máme tu výhodu, že manželka je Srbka, a takže my, když potřebujeme projet Evropou, tak vždycky máme nějaký tranzit. Moje matka žije v Německu, takže máme tranzit do Německa, takže my vždycky máme nějaký tranzit a ty tranzity se umožňují. My jsme si dokonce byli i takhle jako v Británii a v rámci tranzitu, takže tím tranzitem se dá udělat lecos. Takže jsme viděli ty země, jak fungují v rámci těch pandemí a třeba Francie, to byla úplná katastrofa, nebo některé části Španělska, to byl taky docela brutál. Jo, takže, ale samozřejmě jsme viděli v televizi tu Čínu, to bylo asi nejhorší. Takže si dokážeme představit, že v rámci pandemie, když to bude řízeno z Světové zdravotnické organizace, tak to může být i mnohem horší, než tak, jak jsme to zažili v té pandemii covidu. No a jak vidíme, naše policie, prostě těch 39 743 policistů, který máme nebo kolik, tak mně připadá, že prostě by zasloužili všichni stáhnout kalhoty, ohnout přes koleno od mámy a naplácat na zadek, protože to, jakým způsobem policie se chovala v rámci těch porušování práv a vůbec jakoby to, jak se policie chová v těch posledních desetiletích, že tady ty lidi přihlíží tomu, jak se rozkrádá Česká republika, přihlíží tomu, jak se z našeho systému, z režimu stává totalitní, jak ta zločinecká banda tady prostě ovládá a mění tenhle ten stát ze svobodního na nějakou totalitu a prostě všichni mlčí ty policajti jenom, aby měli výsluhy, aby je nikdo nevyhodil od policie, to je prostě strašný, tak si můžeme představit, jak to bude vypadat, když bude ještě tvrdší režim. No, když bude ten režim ještě tvrdší, tak to neznamená, že ty policisti budou najednou jakoby se stavět proti ne. Ty ještě víc sklapnou paty a ještě víc půjdou. Takže prostě my tady máme opravdu nebezpečí toho, že pod vedením WHO ty pandemie mohou být i mnohem tvrdší. Ale největší na tom je tragédie, pane Vrábel, to, že když si vezměte ty normy, které by měly platit pro vyhlášení pandemie, tak u toho covidu ty normy naplněny nebyly. Tam se nejednalo o pandemii. Hovořili jsme tady o tom několikrát a jenom jsme srovnávali počty, nahlášené počty onemocnění a počty, které na 1000 obyvatel nebo na 100 000 obyvatel by měly tehdy být, já to přesně nepamatuju. Ale vím, že o tom hovořili lékaři, kteří se nepodvolili, že v podstatě ta pandemie byla vyhlášena, aniž by naplňovali pandemický zákon nebo pandemické počty. A teď, když to bude řídit jeden člověk, tak si může vyhlásit pandemii bez ohledu na to, jestli nějaká je nebo není. Protože takovýhle člověk, když řekne je pandemie, tak zkrátka všichni sklapnou kufry a navíc se říkal 307 dodatků, nikdo se v tom nevyznáme, ani neznáme, naši politici je vůbec neznají, takže ty budou poslouchat, i když se řekne sebevětší kravina. A tohle to se nedá odmítnout, protože my jsme to už podepsali. To je právě ten problém, to je to, co říkám, že právě to vypadá, že to takhle bude, protože samozřejmě ta pandemická smlouva ještě není úplně hotová, tam ta by měla platit do června roku 2024, ta se připravuje už 2 roky, ale to, že by se nepodepsala, to by opravdu se musel vzbudit velký odpor. Vlastně to, co tady říkám ten poslední rok a půl, že naším problémem jsou globalisti, ty, kteří zneužili ten systém, že to, jestli řídí Českou republiku Petr nebo Pavel, v podstatě není důležitý, pokud ten Petr a Pavel pracují pro ty globalisty. Tak je to úplně fuk, kdo tam je, který z nich prostě zprostředkovává ten výkon těch rozkazů. A plně rozkazy, ano. My potřebujeme prostě změnit ten systém, aby jsme nebyli v područí těch globalistů, protože v tom minulém režimu my jsme byli rozdělení, v tom minulém, řekněme, světovém uspořádání jsme byli rozdělení na státy. A ty státy byly samostatní.
někdo měl větší vliv na ty státy, třeba Sovětský svaz měl větší vliv na ty státy východního bloku, než třeba měla Česká republika, to je jasný, ale v zásadě jsme měli nějakou jakouž takovou samostatnost, i ekonomickou, měli jsme své národní banky a v zásadě jsme si dělali své vlastní ekonomiky. Ale pak přišlo to, o čem začal mluvit George Bush starší, že přichází nový světový řád a oni vlastně přesunuli všechno na globalistickou úroveň. Dneska, když se podíváte na obchody, tak prostě máte stejný obchody v Srbsku, v Česku, v Bulharsku, v Rumunsku, v Americe, v Británii, ve Francii, v Rusku. Prostě ty obchodní řetězce jsou všude. Všude, ano. A my jsme to celý přesunuli, rádia, televize. To všechno se přesunulo na globální úroveň, na globalistickou úroveň. To znamená, my už dneska nemáme to, co jsme měli před 30 lety, samostatný státy, ale my dneska žijeme v nějakém globalistickém světě. No a ten globalismus, prostě tak jako v tom našem minulém režimu se našla parta lidí, kteří to zneužili a vytvořili tu ten zločinecký syndikát, který tady utlačoval lidi. Samozřejmě vždycky, když tyhle ty zločinci převezmou moc, tak chtějí, aby lidi, jak říkal Karel Kryl, aby ryli držkou v zemi, tak samozřejmě chtějí, aby byli sticha. No tak to je to, o co se, to je to, co vlastně v podstatě vidím v rámci toho globalismu. Že taky ten globalismus funguje jako nějaký systém, ale jsou tam nějaké skupiny lidí, které prostě jsou napojené, ať už přes ten zdravotnický průmysl, nebo přes to, řekněme, vojenské lobby, to armádní lobby, výrobci zbraní a tak dál, tak tyhle ty zločinecké skupiny z velké částky ovládají ty finanční toky a kupují si ty politiky. A ty politici jsou potom zaplacení tím, že prostě dostali peníze na volby, že dostanou peníze tamhle a tamhle. V podstatě ty politici dneska z mýho pohledu, říkám, je to můj pohled, ale z mýho pohledu mnohem větší část politiky, mnohem větší část politiky je dneska to, že se slouží těm zájmům lidí, kterým platí volby, kterým platí strany a tak dále, kterým dávají podporu. A to je vlastně jakoby náš problém i na té globalistické úrovni, i v rámci toho zdravotnictví. A to je to, co se stalo v té pandemii. A když se na to podíváme, tak ta pandemie pro některý lidi byl obrovský biznis. Když se podíváme, že 900 milionů my prostě platíme měsíčně za očkování Pfizeru nebo komu to platíme, to je obrovský biznis. A to, že jste říkal, že vlastně pandemie ani nebyla, protože nenaplnily se ty čísla. Jasně, ale média a politici spolupracovali s tou lobby minimálně tím, že vytvářeli ten strach, ten pocit, a kdyby nějaký lékař chtěl léčit a ne postupovat tak, jak mu určili politici, že se léčit nebude, až když bude někdo zelený nebo modrý, tak si má volat záchranku. Jo, to je prostě, to je to nejhorší, co se stalo, že prostě se přestalo léčit, lidem se řeklo, zůstaňte doma a když budete modrý a nebudete dýchat, tak si zavolejte záchranku. Jo, a ty doktoři, kteří se tomu postavili, kteří prostě šli s tou Hippokratovou přísahou a chtěli léčit, tak ty začali být likvidováni. To znamená, ten zločinecký systém, a teď neříkám, že všichni jsou zločinci, to vůbec ne, ale říkám, ti, kteří jsou tam jako zločinci, tak prostě vytvořili takovýhle geniální, řekněme v uvozovkách, ale strašný, hrozný systém, kde vytvořili příležitost, jak čerpat z veřejných prostředků peníze opravdu ve velkým, a vytvořili v celé společnosti strach, dokonce i té odborné veřejnosti, dokonce i lékařům zakázali léčit tak, jak považují léčit za správné. A ten, kdo by se tomu postavil, tak prostě měl okamžitě problém. Jak novináři, tak lékaři, tak prostě každý. Dokonce do dneška se zavírají lidi. Podívejte, dokonce Luboš Volný jako poslanec řekl něco ohledně ivermektinu a odsoudili ho. No takže ta lobby prostě, ta zločinecká lobby dostala strašně moc moci, strašně velkou moc a bohužel tomu nahrává i silně ta nevědomá společnost, která prostě je zvyklá plnit, co si jí řekne v médiích a jako stádo ovcí jdou a prostě budou dělat všechno, co jim napíšou v médiích. Ta se na tom podílí taky velkým způsobem. No a to je to, co se děje na té globalistické úrovni a vidíme to i v té válce, že jo? To všechno já bych jsou ty si to, ale pane Vrábele, máme 20. hodinu,
Takže tohle to, co se týče té války a další povídání, si necháme po přestávce ve 8:45. Zůstaňte prosím připojený. A vy, vážení přátelé, posluchači naši, můžete psát na pana Vrábela dotazy, připomínky na známé číslo do studia Beta 731 720 756 a potom, až dostanete prostor i na telefonáty. Takže, pane Vrábele, do 8:45 si dáme přestávku a já se budu opět těšit na slyšenou, ano? Super, konečně mě někdo zastavil na chvilku. Těším se zase, děkuju moc. Já taky.
kousek půdy, tu zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. To jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa, kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách konzumu a zabranou ve třelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Pozdě je prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má dotiša. Vlastní matko má, prosím, zůstaň mým domovem. Zůstaň mým domovem. Přičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Po přestávce a já volám pana Ladislava Vrábela do Bělehradu, slyšíme se? Ano, pane Kapale, jsem tady a netrpělivě čekám na dotazy vašich posluchačů. Takže já se podívám, jestli tady nějaké jsou, ony které moc není, takže já doufám, že to rozvíří, takže vemu první z nich, jenom co si to tady otevřu. Tak, klobouk dolů, smekám před vámi oběma. Jste vzor pro všechny vlastence, jak mají spolu komunikovat přes počáteční nesrovnalosti. Děkuji, Jirka. Takže to nebyl dotaz,
To bylo konstatování, takže já děkuji i panu Jirkovi. Pane Brábore, co vy na to? No, děkuju taky. My v podstatě jako vlastenci spolu vždycky spolupracujeme, občas máme nějaké neschody, občas se objeví nějaký agent, ale co vím, tak třeba si vzpomínám, když jsme stáli s manželkou a mrzli jsme, když se schvalovala pandemický zákon, když se schvalovala, pamatujete to? To bylo prostě brutální, vždycky se vyhlásilo, že se bude projednávat v poslanecký sněmovně pandemický zákon. My jsme se na sebe s manželkou podívali a už bylo jasný, že pizzerie bude zavřená a že jedeme vést demonstrace před poslaneckou sněmovnu, takže jsme tam trávili takhle dny. A tou dobou, že tam byl pan Tomio Okamura v poslanecký sněmovně, měl tam ty svoje dlouhé proslovy a právě jsem tam hodně s ním komunikoval, nebo jakoby hodně s lidma komunikoval o tom, co tam zrovna on dělá. Chválili jsme, jaký hrdinský kousky tam předváděl v rámci toho boje proti pandemickému zákonu, pak ještě byl venku pan Kobza. Takže my vlastně jako si myslím, že jako vlastenci vždycky, když o něco jde, když je něco důležitého, uvědomíme si to, tak prostě zahodíme všechny předsudky a jdeme bojovat proti té věci. Myslím si, že Česká republika je v tuhle chvíli na tom tak špatně, že by bylo opravdu potřeba, aby všichni zahodili nějaké svoje osobní, řekněme, antipatie, předsudky a každý, komu jde o to, aby Česká republika byla suverénní a samostatná země, tak aby prostě se snažil s ostatními spolupracovat. To je to, co si myslím. Samozřejmě něco jiného jsou ty lidi, kteří se tváří, že jsou jakoby na naší straně, tak, ale ve skutečnosti dělají tu proglobalistickou agendu, podporují Evropskou unii, NATO, nebo podporují ten nacismus protiruský, tak to samozřejmě to je něco jiného. Ale ten, kdo má tu vizi, ten, kdo vidí, co se ve skutečnosti děje, že ve skutečnosti opravdu ten problém jsou ty globalistické struktury, tak tam se musíme sjednotit. Máte naprostou pravdu, pane Vrábele. Já mám známého, velmi dobrého známého, je to člověk, který ví, o čem mluví, protože ty struktury zná velmi dobře. A ten říkal, že na té naší vlastenecké scéně, on je skeptický, on říká, vlastenecká scéna, ta alternativa se nikdy nespojí. A je to proto, že tam je minimálně 30% lidí nasazených tajnými službami. Ano, a tam nejsou jenom, tam už nefigurují jenom naše BISKA nebo Národní centrála proti organizovanému zločinu. Tam už do toho už zasahují i jejich nadřízené orgány, tedy CIA třeba a americká ambasáda. Takže tito lidé, kteří se tváří jako vlastenci, tak ti to rozdělují. A lidí jim věří. A ten můj kamarád, kterého nemůžu jmenovat, protože to by nemusel přežít, tak ten říká jednu věc. Podívejte se na to, kdo vadí, je stíhán. Ten, kdo se mnohdy vyjadřuje mnohem otevřeněji a tvrději a není stíhán, je to podezřelé. Nic víc mi neřekl. Jo, takže podívejme se, kdo je stíhán, tak ten je správný vlastenec. Ten, kdo není stíhán, tak nebudou přece stíhat vlastní lidi, že? No, tak to v tomhle tom případě, víte co, to, že jsem mluvil o těch letadlech F-35 a rozpoutala se ta veřejná diskuze, to jsem samozřejmě rád. A podmínka na 4 měsíce, kterou jsem měl dostat, je tak trošku jakoby sranda, jo, oproti tomu, co máte vy, tak to je prostě jakoby legrace. Ale mě ten režim jakoby dělá jiný věci, které nejsou úplně vidět. A to jsou ty trestní stíhání v rámci různých jakoby finančních záležitostí, jak je už x těch trestních stíhání, samozřejmě to nesmím kvůli ze zákona, nesmím o tom jakoby moc mluvit, ale prostě těch trestních stíhání, prostě to je každou chvilku. Třeba na začátku hned začali mě trestně vyšetřovat v trestním, nevím, jak to bylo přesně, v jakém stádiu, ale bylo to tak, že policie hospodářská mě předvolala, vyslechla, musel jsem dodat všechny dokumenty, všechny doklady k tomu, co se sbírali peníze na demonstrace,
co se vydávali peníze na demonstrace, půl roku to prošetřovali, než zjistili, že tam žádný podvod spáchaný nebyl. To samozřejmě bylo nepříjemný, ale to je věc, která už je odložená, uzavřená, takže to už můžu říct. A no, ale stejně teďkon jakoby ten režim se snaží žalovat mojí manželku o 1 300 000, aby prostě je dostal z mojí manželky, od mojí manželky z těch peněz, co se lidi skládali na demonstrace. Je to jeden velký podvod a mafiánský praktiky, nebo praktiky STB, bych spíš řekl. Takže ten režim prostě dělá neuvěřitelné věci, ale o těch 30% agentů, víte, co moje manželka píše knížku. A ta knížka určitě bude zajímavá, ona už píše delší dobu. A to, co my jsme viděli za ten poslední rok a půl mezi jako vlastenci, takový ty srandy, jako když, a to jsou věci, které prostě bych asi říkat neměl, abych zbytečně neodkrýval, ale prostě to, kolik je lidí, který jsou, to, kolik je lidí, který jsou mezi náma, který jsou placený těma tajnýma službama, státníma službama, policajtama, kolik z nich jsou nasazený, to je prostě neuvěřitelné množství a samozřejmě ten režim to uměl i v tom minulém režimu, tím, jak se říká, komunistickém, který neměl s komunismem co dočinění, tak to umí samozřejmě i v tomhletom režimu, to umí každý systém. A jsou to právě úplně nejhorší, jsou úplně nejhorší, co jsem potkal, je taková ta vysmátá maminka s malým dítětem, s takovým tím kouzelným úsměvem, kterýmu každý věří, která jenom dělá, jak je prostě hloupoučka a přitom vidíte prostě, co tam spřádá za plány. To jsou nejhorší prostě rány do zad. A moje manželka říká, že už v zádech žádný místo nemám na žádný další muž. Takže potkal jsem jich hrozně moc. Jsou to paradoxy, pane Vrábelé. Já jsem, představte si, že za minulýho režimu, protože jsem bojoval proti minulýmu režimu taky, tak jsem byl vyhozený z práce, nesměl jsem publikovat. Takže se to obcházelo. Znalo to moc lidí, že psali pod cizími jmény a tak dále a tak dále. To bylo i můj osud. A přesto někteří ti nasazenci o mě vyprávějí, že já jsem byl za minulého režimu u komunistů. Jo, to je, oni neznají vůbec nic, ale to se vyrábějí takové dehonestační fámy, které si žijou vlastním životem. Vy jste byl na to přesně stejně s těma financema, jako byl Tomio Okamura, který byl dva trestní oznámení za existence toho Úsvitu. Dvakrát to vyšetřovala kriminálka a dvakrát ty oznámení odložila, protože se tam nestal žádný trestný čin a žádné finanční machinace. Jo. Ale já jsem si přečet nedávno nějaké té diskuzi, že Okamura vytuneloval Úsvit a postavil si ten barák. Ono to žije svým vlastním životem a to je přesně to, co dělají tito lidé. To jsou ti lidé, kteří se nacpou mezi vlastence. Oni řeknou 60% pravdy, tak ta je všeobecně známá a to je třeba i o tom covidu, ale potom v těch 40% manipulují. A to je přesně ti nejlepší, jsou nejvíc poslouchaní a jsou přitom placení tou druhou stranou. Je to, ten můj známý říkal, z tohohle důvodu se nikdy nemůže ta alternativa spojit, protože tam máte mezi sebou spoustu brečnajdrů. Ale oni už taky, lidi mi píšou, poslední dny se hodně řeší tyhle si záležitosti a lidi hodně mi píšou, že prohlídli, že pochopili. Ono v podstatě můj pocit je takový, že po nějaký určitý době vlastně pravda vždycky vyjde na povrch, že se vždycky ukáže. Že když se něco dělá krátce, tak ty lidi si můžou říct, a on to hraje, tenhle to říká jen tak, tenhle to myslí tak a tak, ale když se člověk potom dívá rok, dva roky, tři roky, pět let na ty lidi, no tak se ukáže, kdo je. Tak se to prostě ukáže, to se prostě člověk může předstírat, jak říkal Bob Marley, můžete určitou část lidí oblbovat určitý čas, ale nemůžete oblbovat všechny a pořád, to prostě nejde. Takže myslím si, že se i tohleto prostě jakoby časem ukáže, ale bohužel, myslím si, že ten problém na vlastenecký scéně, jak jste řekl, tak tam určitě je, ale to, co bych doporučil, nebo to, co se snažím doporučit lidem je,
aby přestali s tou negativní selekcí, že třeba nechceme Petra Fialu a kvůli tomu prostě budeme volit tady toho jenom proto, že se chceme zbavit Petra Fialy. To je ta negativní selekce a to tady děláme vlastně celou dobu. My bychom měli jít úplně opačnou cestou. My bychom měli říct, ale prostě ta země má nějaký problémy, kde je řešení. Tohle to je řešení. To znamená, my budeme volit ty lidi, kteří mají to řešení, který přináší skutečný konkrétní řešení a budeme volit to nejlepší, co si dokážeme představit. Nebudeme volit proto, aby jsme se zbavili toho nejhoršího, protože to nás vede ještě k horšímu a k horšímu a k horšímu, vždycky se snažíme jenom někoho zbavit. Jo, protože teď to vypadá, že třeba vyhraje v dalších volbách Andrej Babiš, nebo kdyby byly volby, tak by vyhrál Andrej Babiš, jenom proto, že se lidi chtějí zbavit Petra Fialy. Ne proto, že Andrej Babiš by byl obecně považovaný za nejlepšího politika, nebo že by přinášel něco pro Českou republiku, ne. Lidi si pamatujou z těch covidových dob, to bylo za vlády Andreje Babiše, byli lidi úplně nejvíc nespokojení. Ale protože prostě teď nenávidí Petra Fialu, tak jsou ochotní volit lidi Andreje Babiše. A to je problém české politiky, českých voličů, českých lidí, že si prostě vždycky nechají, jakoby naběhnou si tím, že dělají tuhle negativní selekci. Místo toho, aby řekli, hele, tady je prostě třeba, jsou politici, kteří skutečně chtějí suverenitu pro Českou republiku, aby peníze zůstávaly v České republice a ne aby odcházely pořád někam pryč, do Německa, do Francie, do Británie, do Ameriky, ale aby zůstávaly nám, aby jsme taky bohatli, jako na západě ty lidi bohatli, aby jsme taky si bohatli, ne aby nás tady prostě jenom rozkradli a rozebrali. No ty lidi jako si řeknou, radši budeme volit nějak jako proti Fialovi, než aby volili svoji dobrou budoucnost. A to je chyba. Lidi by měli začít přemýšlet nad tím, co chtějí a volit to, co chtějí. A tady to je, já už jsem o tom tady hovořil a znovu to zopakuju. To je přesný rozdíl mezi českým a německým voličem. V Německu dneska se stala druhou nejsilnější stranou AfD, která leta tam bojuje za německého občana, za německý národ, za německý stát. Ty voliči to pozdě, ale přece jenom poznali a proto dneska má takové preference. Tady SPD to dělá leta. Leta neuhne ani opíť ze svého programu, prosazuje to. Dělá všechno proto, aby ty negativní věci se svými 20 poslanci, tak aby tomu zabránili. Jenomže ti lidé, přesně jak říkáte, si řeknou, nechci Fialu, budu volit tadyhle Babiše. Ale že tady je partaj, která tady dělá léta politiku pro vlast, pro lidi, tak to jaksi jim uniká. A je to i s těmi lidmi, co se působí na té alternativní scéně. Jo? My to děláme tady, to Svobodné rádio, už 10. rokem. A neuhnuli jsme ani zapít. Já nemám rád, když se lže. Jakmile se začne vyloženě lhát a oslošovat někoho jiného, tak pak takového člověka já nechci. Jo, já nechci, aby ti lidé, kteří u mě vystupují, lhali. A toto by měli ti naši posluchači vědět, že ten, kdo otočí a pak lže, aby se z toho dostal, že nestojí za nic. Tak, jdeme na další dotaz. Teď už se nám to tady rozjelo. Dobrý večer, vážení pánové, moc pěkný pořad. Pane Vrábele, můj známý chce jít k tomu vašemu soudu. Nebo jste u pana Bureše říkal, aby tam lidé nechodili? Je mu přes 70 let, aby nešel zbytečně. Zmizel jste z YouTube, kde vás najdu? Myslím, ty nedělní pořady. Držím všechny palce, mnoho štěstí, píše Milena. Paní Mileno, děkuji moc za dotaz. K soudu 3.8. prosím ne. Řekněte známému, jak nejezdí. Snažil jsem se to všude říct, že k soudu lidi jezdit nemají, protože soudce mi vyhověl, abych se ho neúčastnil. To znamená, tentokrát k soudu nejedeme. Budeme pozorovat zpovzdálí, co udělá soud. Ale samozřejmě děkuji moc za veškerou podporu. A druhá věc, zmizel jsem z YouTube, protože jsem udělal takový slavný video, kde jsem vynadal vlastencům, že jak můžou stát na Václavském náměstí a mávat vlajkama, když na pódiu stojí udavači, který udávají vlastní demonstranty za jejich politický názor a přitom mluví o svobodě slova. Tak jsem udělal tadyhle to video a YouTube mi zrušil celý můj YouTubeový kanál ze 14 tisíci odběrateli. A musím říct, že YouTube mi nezrušil
kanál za to, když jsem mluvil proti té dočasné ochraně Ukrajincům, když jsem mluvil proti různým dalším jakoby, věcem, které jsem třeba dostal nějaké důtky, když jsem vysvětloval mezinárodní politiku ruskou na Ukrajině a tak dál, tak mi YouTube dával jenom důtky. Ale jakmile jsem udělal jedno video, kde jsem prostě řekl, že se mi dělá blivno s lidí, kteří mávají vlajkama pod pódiem, když na pódiu jsou udavači, kteří mluví o svobodě slova, tak mi YouTube zrušil celý kanál. Zajímavý. Jestli mě chcete najít, tak mám nový YouTubeový kanál. Najdete ho pod stejným jménem Ladislav Vrábel, je potřeba hledat, ale mám nový YouTubeový kanál, takže pokud chcete sledovat nedělní živá pravidelná vysílání, dělám je už rok od 8 hodin každý týden, včera jsem dělal taky, tak můžete, ale je potřeba najít mě znova na YouTube. Nebo můžete na Facebooku. A tohle to je, pane Vrábele, naprosto typický. Protože lidi, kteří jsou chráněni, proti těm se nesmí mluvit. Těm se nic nestane, ti nejsou stíhaní a proti ním se nesmí mluvit. A jakmile se něco takového stane, tak se soudí. To je to samé, jako mě bylo řečeno, že já jsem překročil ve svém pořadu tabu, že jsme hovořili o Katyni, protože Katyně je tabu, o té se mluvit nesmí. A to je typické pro tenhle ten režim. Tak tenhle režim má jenom jednu důležitou věc a to je, že ty globalisti jasně řekli, že jde se proti Rusku, to znamená ten, kdo chce jít s náma, ten, kdo chce mít podíl na moci, tak musí mluvit proti Rusku. Musí jít proti Rusku. A takhle se velice jednoduše pozná, kdo jde s režimem a kdo jde proti. Mě teda úplně jedno, to není moje válka. Já vždycky říkám, ta válka na Ukrajině není moje válka. Já jsem tam ji nezavinil, nechci se toho zúčastnit, ať to tam dopadne, jak chce. Ale jsem proti zabíjení lidí. Ale co nechápu? Tady měla zpívat věhlasná světoznámá ruská operní pěvkyně, která s tou válkou nemá vůbec nic společného, jenom to, že je ruská. A oni tady zakázali vystupovat. Měli tady být turnaj tenisový, oni sem zakázali jet Ruskám a Běloruskám, jako kdyby oni, ty tenistky, tam posílali nějaké vojáky a nějaké rakety. A to se mně nelíbí. To je ubohost. No to je základ nacismu, tohleto. Přesně tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Vláďo a Láďo. To je hezký. Otázečka pro hosta. Kdyby nyní měla nějaká vlastenecká strana ve sněmovně 108 hlasů, tak by musela u svých zákonů čelit obstrukcím senátu, vetování rozvědčíka a blokády od Rycheckého. Vítězství ve volbách ještě nezaručuje vítězství. Co s tím, pane Vrábele? Díky za odpověď, Marie Solomouce. No, abych vám řekl, paní Marie, můj první, když jsem vyhlásil plán Česká republika na prvním místě, tak vlastně to, jak jsem si to představoval a to, jak jsem to popsal, je, že se budeme snažit ovlivnit celou politickou scénu a i celou scénu občanskou, aby jsme ty myšlenky plánu Česká republika na prvním místě dali do éteru, aby se začaly uskutečňovat. A to se děje. Spousta z těch myšlenek dneska se velmi otevřeně rozehrává. Třeba poslední dobou jste si možná všimli, že je tady docela velká kampaň na používání hotovosti. To je jedna z věcí, která je v plánu Česká republika na prvním místě vlastně roka čtvrt. A další věci. A když se nepodařilo všechny ty politiky přesvědčit, aby vytvořili koalici politickou do voleb, a nepodařilo se nám sundat vládu vlastně jakoby pomocí těch demonstrací, protože někteří nevydrželi ten společný postup, který jsme měli a potřebovali to rozštěpit, tak jo, to, co říkám, je, kdyby se podařilo udržet to, co jsme měli 3.9. na pódiu, kdyby se to podařilo, aby všichni ty lidi šli společně, všechny ty politické strany šly společně dál, tak už by dneska Petr Fiala rozhodně ve vládě nebyl.
ale protože se to některým nehodilo do krámu, jak se říká, a začali to vidět nějakým jiným způsobem. Najednou pro ně nebylo to, že bychom měli mít plyn z Ruska, ropu z Ruska, protože tam jsou natažené trubky a vojenskou neutralitu a politickou nezávislost na globalistických organizacích a tak dál a tak dál a tak dál. A najednou začali říkat, že vlastně Rusko je špatná země, že je zákaz ruských vlajek a kdo podporuje Rusko, tak podporuje genocidu a tak dál, a rozštěpilo se to. No tak tenhle plán se neuskutečnil. Proto jsem teďkon přišel s tím, že teda dalším krokem je, aby jsme udělali občanské politické hnutí a pokusili se ten plán prosazovat touhletou cestou, to znamená, budeme mířit na ty volby v parlamentu a samozřejmě pak, když bude kdokoliv, kdo by chtěl jít do nějaké koalice a shodneme se na tom, že ty myšlenky plánu Česká republika na prvním místě jsou ty myšlenky, které chceme aspoň z velké částky prosazovat, no tak samozřejmě se budu dál snažit, aby vznikla politická koalice, to znamená třeba, myslím si, že pro nás ideově vždycky jako na prvním místě jako partner by měla být SPD, protože ať se podařilo někdy SPD dostat na naše demonstrace, SPD nikdy nepodpořila ty naše demonstrace, tak ale programově prostě to, co hlásáme, jo, tak jak už jsem to říkal před tou poslaneckou sněmovnou, když jsme tam stáli proti tomu pandemickému zákonu, no tak právě SPD je tou stranou, kde my máme ty jakoby největší průniky. A samozřejmě potom Národní demokracie, Švýcarská demokracie, aliance národních sil a tak dál. Jo, ale to si myslím, že by mělo být. No a jak to bude potom dál, no tak to prostě záleží na tom, jak jsou vypisované volby, že jo. Ty jdou postupně, tak nejdřív jdou volby do parlamentu, pak budou senátní, pak budou prezidentský. Ne, budou nejdřív krajské volby a potom třetina do senátu. Příští rok. Aha, ok. V tom případě pro nás ty první budou parlamentní, který asi jako budeme stíhat a potom až teprve senátní, ty další parlamentní, možná parlamentní volby budou, pokud nebudou předčasní, tak budou až v roce 25. Ano, s tím počítám, jo, to možná, že třeba budeme dělat něco už jako hnutí plán Česká republika na prvním místě už v senátních volbách, nevím, možná, že třeba už budeme dělat něco v senátních, ale v zásadě odpověď na tu otázku, ta logika je, že když by se podařilo uspět vlasteneckým stranám v parlamentu, že nás bude blokovat senát a prezident, no tak odpověď je, že se nám musí podařit všechno, musí se nám podařit uspět v parlamentu, musí se nám podařit uspět v senátu, musí se nám podařit mít svýho prezidenta. To je prostě to, co potřebujeme. My potřebujeme otočit politický směr v zemi o 180 stupňů. Tak a teď já pro paní Marii. Samozřejmě senát to je tragédie stejná jako sněmovna, ale tam se v senátu volí každé dva roky. Se obměňuje třetina senátu a tam bychom měli uspět a měli bychom mít rozum, a neměli bychom volit ty kandidáty, kteří podporují pětikolku a kteří teďka v tom senátu vládnou. Jo? Kdyby se to za dva roky, nebo příští rok se to otočí trošku o třetinu, za další dva roky o další třetinu a pak by přišly parlamentní volby a tam by to mělo se otočit taky. Ale takhle se musí postupovat. Jenomže poslední troje volby, to znamená parlamentní v roce 21, senátní v roce 22 a prezidentské v roce 23 byly naprosto tragické. To je celý ten dotaz, ano? Ano. Tak jdeme dál. Mm-hmm. Jo, děkuji za něj, jestli můžu jednu věc. Mě tam zatahalo za uši, kteří podporují pětikolku, ale za mě o to vůbec nejde, jestli podporují pětikolku nebo jestli nepodporují pětikolku. Tady jde o to, jestli pracují pro globalisty nebo nepracují pro globalisty. O to jde. Protože my máme v podstatě protektor, nebo máme vládu, která se chová, jako kdyby byla protektorátní. Jo, a to, kdo bude v té protektorátní vládě, to prostě není důležitý, kdo bude v té protektorátní vládě. To není o tom, jestli my chceme měnit někoho v protektorátní vládě. To je o tom, že my chceme mít suverénní vládu. Já jsem taky říkal, že se musí změnit.
Jo, protože tato vláda, to je, když vemete, co dělá tato vláda a co dělala vláda doktora Háchy, protektorátní, tak doktora Hácha, ta protektorátní vláda, tak se snažila lidem pomáhat. Bylo to velmi těžké, ale snažila přece jenom. Podívejte se na generála Eliáše, toho popravili. A co tahle ta vláda dělá? Ta pro lidi, pro vlast neudělá naprosto nic. Jde proti nim, poslouchá slepě, poslouchá rozkazy. Ta je horší, jak protektorátní vláda tahle. Dokonce s takovým tím papežkejší než papež, tak ještě dobrovolně dělá víc, než jsou rozkazy. Ale to, no to, taky, to, Rábele, to tak bylo vždycky. Vemte si jenom minulý režim. Tady bylo naprosto od 48. roku naprosto zakázáno i sebe menší soukromé podnikání. Až do roku 85, kdy tam povolili malé soukromé podnikání, tak od 48. do 85. nesměl být nikdo soukromník. Přitom soukromníci, takový ti malí živnostníci, byli v Rusku, teda v tehdejším Sovětském svazu, byli v Polsku, byli v NDR. Nevím, jestli byli v Bulharsku nebo v Rumunsku. V Rumunsku asi těžko. Ale nemluvím už o Jugoslávii, tam to bylo běžné. Jenom Česká republika, nebo tehdy Československo, to stoprocentně zakázalo. Zase jsme byli papežtější než papež. I v tom Sovětském svazu, já jsem tam byl, mě tam hrali nějaký turnaj v ping-pongu, a já jsem tam s hrůzou zjistil, jak je možné, že tam na takové jedné zapadlejší, menší boční uličce v předměstí Moskvy, kam nás vzali jako na projížku, tak tam byl soukromý obuvník, Švec, opravoval boty. Neumím si představit, že by to v té době, bylo to v 71. roce, nebo druhým, že by tady byl soukromý Švec. Ano, byly tady družstva, byly tady meloucháři, ale to byl oficiální skrámkem soukromý Švec. Československu to nesmělo být. Vždycky jsme papežtější než papež. A dojíždíme na to. Bohužel. Bohužel. Tak, mám tady další dotaz. Dobrý večer, oba máte můj velký obdiv. Mám obavu, že dokud hlavní média nebudou nestranná, tak jsou šance na změnu minimální. Co si o tom myslíte? Jak chcete porazit všudy přítomné lži? Zdraví, Lucie H. Těžko. Děkuju moc za dotaz. A, můžu? Ano, ano. Děkuju. Děkuju moc, paní Lucie, za dotaz. Jak porazit média, to, co vypracovávám, čemu říkám pracovně změna systému, tak návrh zákona mediálního je hned věc číslo 1 nebo 2. Ty první dvě věci, které je potřeba udělat pro změnu systému, je změna volebního zákona a potom změna mediálního zákona, respektive mediální zákon jako takový, protože to, co dneska dělají média, tak oni někdy dokonce se chovají tak, že jakoby vytváří politiku, protože někdy i tlačí na politiky, nebo třeba i mně se to stalo, a tlačí ty politiky, ty lidi k tomu, aby prostě něco prohlásili, že takhle oni to jakoby vidí jako nějaký světonázor. Ale problém je v tom, že když se podíváte na to, jakým způsobem jsou vlastněná média, jakým způsobem jsou řízená média, tak vlastně ty mediální domy jsou propojené po celém světě. A když se podíváte na to, jakým způsobem funguje ta propaganda, tak ona vlastně na celém tom západě funguje, nejenom na celém západě, ona funguje po celém světě. Velmi podobně, třeba v těch věcech covidu, tam to bylo vidět naprosto jasně, že ty informace se šíří celým světem jako jedna. Takže to, aby jsme ovládli média, to si nejsem jistý, jestli to vůbec někdy dokážeme, protože jsou soukromá ta média, vlastně to samozřejmě ty globalistické společnosti, nakonec většinu bude vlastně BlackRock a Vanguard. Když se podíváte do toho, kdo vlastní některé společnosti. Ale to, co my můžeme udělat, je, když se nám podaří, aby jsme byli samostatná suverénní země, tak samozřejmě, když budeme mít možnost psát vlastní zákony, když nám zákon o dezinformacích nebude psát
Světová zdravotnická organizace na základě článku 10a v naší ústavě jako součást mezinárodní smlouvy, ale když se nám podaří mít suverenitu a budeme moci my rozhodovat o tom, co se u nás smí říkat a co se nesmí říkat, tak potom je potřeba, abychom přijali mediální zákon a jasně postavili média tam, aby prostě dělala mediální práci a ne, aby dělala propagandu. Jo, třeba takový ty věci jako v té prezidentské kampani, že si televize dovolila udělat to, že rozdělila kandidáty na ty tři, kteří jakože budou zvolení, a zbytek, ta druhá liga, no tak to je prostě naprosto brutální zásah do volby prezidenta. To samozřejmě z mého pohledu je naprosto ilegální a mělo by to být ilegální. Ono to není jenom, tohle to bylo naprosto flagrantní, to máte pravdu, protože tohle to, a divím se, že nikdo nedal podnět na prošetření tohoto, co udělala ta Česká televize a radě České televize, protože to je to bylo něco neskutečného. Na druhou stranu bylo vlastně, pane Vrábele, vidět, jakým způsobem a jak flexibilní ti globalizátoři nebo globalisté jsou. Nejdřív byla podporovaná paní Nerudová. Dokonce média, mainstreamový Česká televize a třeba Novinky přinesli materiál s tím, který odhaloval, že pan Petr Pavel lhal, když tvrdil, že nebyl rozvědčíkem a že nebyl připravovaný na špiona a tak dále. A oni zveřejnili, že to pravda byla. V té době pan generál Pavel moc velkou šanci na zvolení neměl. Ale pak se ukázalo při živém vysílání, že paní Nerudová je naprosto neschopná samostatné debaty, protože zaprvé měla, zatímco minulý kandidát Drahoš měl sluchátka, kde mu napovídali, tak ona měla tahák. A když se hovořilo o něčem jiným, co tam neměla napsaný, tak byla úplně mimo. Tak tam ty globalizátoři zjistili, že ta Nerudová by taky nemusela vyhrát, protože je totálně pitomá. A tak okamžitě otočili a zase začali vynášet generála Pavla. A vyhrál. Protože lidi na to skáčou. Pokud budou Češi zaprvé skáčou a volili ho, protože, jak říkala jedna stará paní, když jsem byl nakoupit, teď on byl takový pěkný. Jo, takže jsem říkal, měla byste teda volit Misáka, České republika, ne prezidenta. Ale ti lidé jsou takhle manipulováni a takhle ovlivňováni a ovlivnitelní. Proč by to nedělali, pane Vrábele, když ti lidi na to skáčou jak lupáci? Je to těžko řešitelná situace ze všech stran. Samozřejmě v ideálním světě by člověk řekl, tady je pravda, lidi by tu pravdu pochopili a zařídili by se podle toho a média by tu pravdu říkala. Tak to je ideální svět. No v okamžiku, kdy média lžou a dělají propagandu, politici, jako je generál Pavel, jsou prostě převlíkají kabáty každou chvilku tam a tam a lidi prostě nemají ty morální hodnoty nastavený tak, aby jim vadilo to, že někdo je podvodník a lhář, což se ukazuje nejenom u generála Pavla, ale i na vlastenecký scéně, no tak pak je to samozřejmě problém, který je těžko řešitelný. A co říkáte na to? My se v současné době jsme svědky, málo kdo si to uvědomuje, ale jsme svědky naprostého převratu světového řádu. Tady se v současné době končí jedna dlouho trvající éra unipolárního světa, to, že tady byly bipolarita, východ, západ, to nehraje roli, protože jak východ, tak západ byl podle vzoru těch globalizátorů. Ty byly řízení oba dva. A pak se ukázalo, že ten socialistický model nejde, že z toho moc nemají, no tak se musel zrušit, tak se zničil, tak tam nasadili člověka, který to zničil. Teďka ale začíná ten svět se naprosto změnit z gruntu, pane Vrábele. Co na to říkáte? Amerika ztrácí pozice
už zdaleka není nejsilnější ekonomika, už je nejsilnější Čína. Do toho systému BRICS už se hlásí na 30 až 40 států světa, které chtějí být součástí toho. To znamená, že se hroutí základní pilíř nadvlády Spojených států, a to je Fed a petrodolar. Pokud to tak dopadne, tak čeká Ameriku, Spojené státy čekají ohromné turbulence a to by mohlo přinést i čerstvý vítr sem do Evropské unie, protože Evropská unie a vůbec Evropa jako kontinent je určená na záchranu ekonomiky Spojených států, a to i za cenu zničení celé Evropy. Na druhou stranu tyto turbulence, tyto změny toho rozdělení světové moci, ekonomické, to je především, tak by paradoxně mohly pomoct i takovým státečkům malinkým, jako jsme my, že bychom se mohli osvobodit z toho jha té Evropské komise, Evropské unie. Co říkáte? No, pane Kapale, když jsem psal plán Česká republika na prvním místě, to je víc než rok, tak jsem, když jsem ho oznamoval, tak jsem říkal lidem, že ten plán je plán, který prostě, abychom se dostali tam, kam bych chtěl, abychom se dostali, to znamená k suverenitě a k prosperitě České republiky, tak je potřeba se dívat do budoucna 5-10 let. Ano. Že ten plán samozřejmě budeme prosazovat tak nejrychleji, jak dokážeme. Nastínil jsem tři pilíře, lidi, změna systému a vláda a vysvětlil jsem, jaké máme možnosti, ale v zásadě ten plán jsem ukázal, že je na delší dobu. A samozřejmě jsem předpokládal, co se stane za těch 5 a 10 let. Proto jsem ten plán napsal tak, jak jsem ho napsal. A do předevčerejška jsem na něm nezměnil ani jeden odstavec, ale předevčírem jsem tam jeden odstavec přidal. A to je odstavec, který se jmenuje BRICS. A ten odstavec BRICS říká, že my jako Česká republika bychom měli se rozhodnout, jestli není čas usilovat o členství v ekonomickém uskupení BRICS. To znamená, ten plán Česká republika na prvním místě, základní myšlenka, ten základní bod, tak jak už jsem to tady naskynil na začátku rozhovoru, je, aby Česká republika byla suverénní a prosperující. To znamená, my potřebujeme uchovat obchodní vztahy a politické vztahy s celým světem, jak se Spojenými státy, tak s Ruskem, tak s Čínou a potřebujeme zároveň vidět, co se děje. A když se podíváme dneska do Afriky, jaký se tam rozehrává mocenský boj, když se podíváme na to, jakým způsobem Čína urovnala válku mezi Íránem a Saudskou Arábií, že Spojené arabské emiráty a vlastně všichni producenti nafty ve velkém, všichni ty hlavní členové OPEC, požádali o členství v BRICSu, jak velký dneska je BRICS, kam se stěhuje ta většina dneska kapitálu, to, že dolar, který je od roku 72 až 74 potažmo, nepodložený zlatem, nekrytý zlatem a krytý jenom smlouvou se zeměmi OPEC a dneska ty země OPEC začínají odcházet od té celosvětové poslušnosti vůči americkému dolaru, tudíž dolar přestává být krytý úplně, už je krytý jenom americkou armádou, tak si prostě každý člověk, který trošku přemýšlí, musí spočítat, že od roku 44 od Bretton Woodu končí teďkon ten velký cyklus té dolarové hegemonie a přichází nový cyklus. My nevíme, jestli BRICS dodrží to, co vlastně kážou od začátku, že jsou postaveni na principu neutrality a nezávislosti zemí a obchodu těch zemí v jejich vlastních národních měnách, nebo jakým způsobem prostě převezme Čína tu celosvětovou moc ekonomickou, jak to bude s měnou, která bude krytá zlatem, kterou BRICS říká, že vytvoří, jestli nepůjdou tím směrem, že vytvoří nový jakoby dolar proti váhu dolaru tím, že udělají měnu BRICS, ale my bychom měli prostě už dneska přemýšlet nad tím, co bude za rok, za 2 roky, za 5 let, měli bychom se na to připravovat, protože a měli bychom samozřejmě přemýšlet nad tím, abychom si hlavně udrželi i nezávislost vůči BRICSu a vůči Číně a Rusku jako takovému, proto říkám,
Už od začátku 3.9. jsem to řekl, že se pojedu rád omluvit do Moskvy za naší vládu, za všechny ty schvalování teroristických činů a nacismu, za ty věci, které dělají, a domluvit tam, aby jsme se zase dostali na normální politickou úroveň jako rovné země, jako bratrské země, tak jako bychom měli udržovat bratrské vztahy s každou zemí, se Spojenými státy, s Německem, s každou zemí. Slušné a korektní vztahy, protože my potřebujeme skutečně mít ty dobré vztahy s každým a potřebujeme udržet tu nezávislost, a to i vůči BRICSu. Ale doplnil jsem do plánu Česká republika na prvním místě právě ten jeden bod o tom, že bychom měli začít přemýšlet už teďkon o tom, co se bude dít, až se Evropská unie rozpadne, nebo pokliže se nám podaří vystoupit z Evropské unie, jestli budeme chtít do EFTY, do CEFTY, do BRICSu nebo do všech třech, nebo jestli budeme dělat nějaké nové společenství východoevropské nebo slovanské, což si myslím, že by bylo nejlepší, protože my nejsme zatížený těmi koloniálními historickými fakty, čemuž bude celá západní Evropa čelit. V těch příštích desetiletích oni budou mít obrovské problémy právě díky tomu kolonialismu, který měli, a díky té migraci, která je už dneska v Evropské unii a na celém západě. Tady tomu bychom se měli vyhnout, takže my bychom opravdu v rámci našeho přemýšlení nad politikou měli si dívat dopředu, přemýšlet, a měli bychom zahrnout BRICS jako příští centrum politické a ekonomické moci. To je prostě hotová věc. Ale ne tak, jak to napsal Jarda Doubrava, napsal krásný text teďko na Rusku a zakončil to tím, že by tam ještě Fialu nechal, aby si jel do Moskvy posypat popelem hlavu, tak v tomhle s tom jediným s ním nesouhlasím. Nenechával bych Fialu, aby si jel posypat hlavu popelem, protože on by přijel zase celý hnědej. Protože on vždycky, když někam jede, tak přijede celý hnědej. My potřebujeme udržet opravdu ty vztahy tak, aby jsme byli rovnocenní partneři a abychom dělali ekonomiku na základě toho, co je výhodné pro obě dvě strany, politiku tak, abychom se vzájemně respektovali, abychom byli nezávislé země. To je to, co potřebujeme. Tak úplně na závěr, protože se nám blíží konec pořadu. Teďka nedávno bylo v Petrohradu rusko-čínsko-africké jednání. Náš mainstream napsal, že tam na to, že tam nikdo skoro nepřijel. Není to pravda. V Africe je 54 států a 49 států tam přijelo. A v té době v Nigeru probíhalo v podstatě revoluce, převzetí vodci armádou, která okamžitě prohlásila, že chce navázat obchodní vztahy s Ruskou federací, nejenom se Spojenými státy. A tam se řekla jedna zásadní věc, že se bude obchodovat v národních měnách. Takže oni počítají zachování národních měn. Tím v podstatě řekli Evropské komisi, stečte si ten váš euro za klobou. No, tak oni už s tím začal keňský prezident, který vyhlásil, že jejich národní banka bude dělat ty konverzi jednotlivých zemí afrických v národních měnách, že dochází k dedolarizaci Afriky. A s tím Nigerem, no tak tam se můžeme teď trošičku obávat toho, jestli tam Francie nebude chtít posílat spolu se Spojenými státy nějaké vojáky, že? Protože když se podíváme na ulice v Nigeru, tak tam prostě ty lidi, kteří tam přebírají v rámci revoluce moc, tak tam je vidět taky spousta ruských vlajek. Ano, protože oni tam dokonce požádali Wagnerovce, aby jim přišli pomoct, a okamžitě přihlásili se s tím, že chtějí obchodovat s Ruskem, protože Rusko jim tam poslalo v rámci té pomoci obilné, jim tam poslalo obilí a nechtěli peníze. Tak proto ty ruské vlajky tam. Já se taky obávám, protože 30% uranu do francouzských jaderných elektráren jde právě z Nigeru a z Mali. Tak Mali už se z toho vymanila, teďka Niger, takže já se taky obávám toho, aby tam NATO nevlítlo podobně jako do Libie. Ono se může stát, nebo to, co se podle mého názoru stane, že ty země, jako jsou Spojené státy, které vlastně zbohatly na základě otrokářství, a ty západní země, které otročily
a otročili, že jo, to obyvatelstvo a mělo ty kolonie, tak tyhle ty země budou v příštích desetiletích sklízet to, co zaseli právě tím kolonialismem, a budou to sklízet právě od těch afrických zemí, od zemí Blízkého a Dálného Středního východu. A to, co bych si strašně přál, protože to bude náš největší problém, větší problém, než máme teď v rámci Rusko-Ukrajiny, v rámci ukrajinské migrace, tak mnohem větší problém, který je na obzoru, je, samozřejmě největší problém jsou globalisti, ale ten obrovský problém, o kterém se nemluví, to je právě to, co čeká Západ v rámci toho sklízení ty jejich karmy za kolonialismus. A byl bych rád, aby Česká republika se tohodle neúčastnila, protože my jsme nekolonizovali. Ano, nekolonizovali. Takže my nemusíme trpět to, co bude trpět Západ a co bude vlastně trpět celá západní Evropa, Skandinávie a Spojené státy. My bychom se měli udržet a tohle to bychom v těch příštích desetiletích měli přejít bez újmy. Proto taky říkám, že si myslím, že politicky bychom měli tíhnout k tomu, abychom vytvořili uskupení států, které nejsou postižené tím kolonialismem v těch dobách minulých. Tak, to byla závěrečná slova, vážení přátelé, Ladislava Vrábela. Čas se nám naplnil, bylo to příjemné popovídání. Já se, pane Vrábele, zaprvé vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, na Svobodné rádio a na jeho posluchače. A za druhé, já nebudu už čekat zase tak dlouho, abych se vám ozval. A jakmile se zase vyskytne nějaká příležitost z toho evropského, světového, českého dění, tak se ozvu a zase bychom si tady mohli takhle popovídat, co na to říkáte. Pane Kapele, děkuju vám moc krát za pozvání, bylo to velmi příjemné si s vámi popovídat. Děkuju moc divákům za všechny, teda posluchačům za všechny dotazy. A samozřejmě přijdu k vám kdykoliv rád, budu rád, když mě pozvete a budu rád, když si budeme moci zase popovídat. Děkuju moc taky a přeju, ať se vám všechno daří a dobrou noc do Bělehradu. I vám všechno nejlepší do krásné České republiky a těším se brzy na viděnou. Děkuju moc. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s Ladislavem Vrábelem. Já si myslím, že to bylo velmi dobré povídání. A já se s vámi taky budu teďka muset rozloučit, ale na závěr, protože jsme skončili tím, co bude čekat západní Evropu, počítá se, že by se tam mohlo odstěhovat 50 až 100 milionů Afričanů. Tak aby se to nestalo u nás, tak si ještě jednou poslechneme Tomáše Ortela na závěr a jeho mešitu. Ode mne ze studia Beta je to všechno a přeji dobrou noc.